Zdravím, Pokémoní fanoušci. Nechte mě se představit. Moje jméno je Vabzenko a jsem 19letý kluk, co se zajímá o Pokémony už od dětství. Ať už to bylo sledováním seriálu, kreslením Pokémonů, nebo od východu hry Pokémon Go. Proto bych se chtěl pohybovat zde na YouTube, jako tvůrce Pokémonních videí. Převážně bych chtěl dělat videa ze starých dobrých her, jako je Pokémon Fire Red, Pokémon Emerald nebo Pokémon Diamond. Samozřejmě bych se rád věnoval i ostatním Pokémonním hrám, jako je zmiňované Pokémon Go, Pokémon Unite nebo dokonce i Minecraftový modpack Cobblemon. Dále bych chtěl dělat i openingy Pokémonních kartiček. To už se vlastně na české scéně točí, takže tady úplně neuspěju. I přesto bych někdy natočil nějaký ten opening balíčků, či dokonce i boxu. A jako na závěr bych se chtěl začít věnovat rozborům. Ať už jen o nějakým Pokémonovi, nebo o novinkách v Pokémonním světě. Asi je mi trošku jasný, že na československé Pokémonní scéně asi nejsem sám, ale neznám nikoho, kdo by tady šířil na YouTube Pokémonní tématiku. Jediný, kdo mě napadá, je Trapinch. Díky sledování jeho videím jsem konečně dostal motivaci rozjet i já tu svou kariéru. Byl bych strašně rád, kdybych na vás udělal dobrý dojem, abyste zde zanechali odběr se zvonečkem, protože mě to podpoří v pokračování této tvorbě. No takže tohle by asi bylo všechno k tady tomu představení a shrnutí toho, co mám v plánu. Takže pokud na mě máte nějaké otázky, napište do komentářů, rád vám na ně odpovím. A jo, já se s vámi loučím a Pokémonům zdar!